Takže já vás vítám u dalšího dílu ze Skyblocku. Jsem tu zase společně s Brim. Čau. A v dnešním díle jsme slibovali, že doděláme tu mob trapku a ještě uděláme další patel. Ale ještě si tady ukážeme. Tady si uděláme jakou farmičku. Jsme si to tady připravili. Oh shit. Počkat. Tak to tady to. Jo, počkat, ještě se musíme nějaký ty víty. No, docela ne. Já mám ještě to, bounily. Jo. Takže tady si to namnožíme. Nic! To vůbec jde. Jo. 1, 2, 3, tak 6, tak to bude stačit. 5, 6. Nič. Jo? Jo, už máme 7. OK, tak já to vrátím. Ještě jsme si tady zvětšili trošku sklad a tady to už máme z mob trapky, kterou ještě vám nechci ukazovat. A ještě není hotová? No právě teď to děláme to další patro právě, No. abyste to viděli taky. Počkej, mám tady nějaký... Počkat, to tady v čestce. Jo, tady jsou dobrý. Tak. Ajaj. Skočíš pro vodu rychle? Sem. Jo. Dobrý. OK. To vrátím. Teď to tady taky nechám. Radši tohle. Tady ty věci si tady vemu, nevím, co tady dělají vůbec. Start from the bottom. Tak. Dobrý. Tak jdeme na mob trapku. Ale, Jo. ty stromy, tady to, zrušíš ještě. Jo. Dík. My už jsme si tam připravili nějaký věci. To mi čekej, pojďme spolu. A tak dělej. Vydržíš. Co vezmu nějaký jídlo ještě. Tam máš nahoře jídlo už připravený. Jo. Ještě tady sklidím. Tohle si pak taky přesuneme rovnou tam. To máme tam všechno hezky pohromadě. A jdem na to teda. Jo. A to sklidit ještě nebo ne? No tak na to kašli. To pak když tak udělám. Okay. Tak jdem, oba. Jo. 3, Jo. 2, 1. Spadlo do toho docela hodně surovin. Jako jo, no a... Jak dlouho? 2 hodiny? Ne, to míň, ale tak to bude tak hodina, 20 minut. A padá to tu ale dobře. A my tam máme ještě nahoře díru, protože... Já jsem to připravil. No, protože tam budeme mít to další patro, aby jsme tady měli víc těch mobů. Jo, tady jsou ty věci. Počkej, žebříky, jo, žebříky. Pak jsou ještě nahoře. Jo? No, nahoře mám věci. Já jsem vzal ty, radši ještě. Čestky. Neblej to na mě. Les? Tady máme nějaký věci na to. Jo, počkej, já jsem taky dám radši věci. Tam máš to jídlo. Jo, no, já mám tak u sebe taky melouny. Hej, tak jak to tady uděláme? Já bych to udělal stejný design, jak je to tady. Takže... Teď dřevo. Teď dřevo. Počkej, já to celý to. Nic změním. A to budou dvě řady. Takhle. OK. Ale před tímto video, jak jsme zveřejnili, tak to bylo strašný. Jaký? No jak jsme to... Jo, tamto. No, jak nám to tady bouchlo všechno. Ty creeperové a tak. Ani jsme to nahoře neměli osvícení, takže normálně odsaď nám padaly creeperové rovnou na držku. Přesně. Jsem tam vběhl a začal to všechno bouchat. Tak jsme to prostě museli skopnout celou tu mob trapku a představili jsme to znova. No. A tady to už vypadá o hodně líp teda. Počkej. Tak. Ty točky tady necháme. Jo. Ale tady už můžu udělat ze sněhu, ne? To už nebude vidět.
Jo, jo. Určitě. Jo, to uděláme ze sněhu. Tak jako tolik zase surovin nemáme. Začali jsme Ten kopali. sníh je dobrý, no. Ten v podstatě těží se hodně rychle, no. A je to No. jakoby normální blok, což je dobrý. Možná do budoucna bude tady víc pater, ale to nevíme. Ne, to ne, já myslím, že 2 stačí. Co pak s tím vším, ale já myslím, že stačí, je to jedno. Tak to je jenom bonus. Ty vole! Teď kdybych se tam byl rozpácal, na to by mě stříklo. Ajaj, přines tu čestku. Já jsem tam ještě radši dřevo, to abych tam nespadl. No ty vole. Tak. Jo, Kde to máš ty věci? Já vidím Česku. Ty jsi tady neudělal, počkej. Žebřík. Žebřík máme. Já to jdu postavit, tu cestu. Dobrý. To mě zničí ještě ty torčky tam. Sníh. Tady. Tak. Ježiš. To bude dobrý, ty vole, 2 patra, kámo. No tak to bude ranec na Skyblocku, víš co. Bude no. Tak tady to máme. Torčku zničíme. Jsem zase nechal torčky. To píše tobě nebo mě? Kdo? Asi tobě. Sakra, to je moje. Ajaj. Co? Je to tady furt píše. To je brácha určitě. Ajaj. Nevadí. Kámo, tak tady už to je, taky. Hej, a nespavnou se tam pavouci, já bych tam tu torčku dal radši. Ne, tam ne, to musí mít 2x2. Jo? Jo. No, teď právě. 2x2 ještě na výšku. Jo. Tak dobrý, no. Jak jsme hráli ten Futurecraft, tak bychom to museli tam mít plný, ty vole. To jsme taky měli jenom jedna. Čus! Dobrý. To dodali. To nechám. Tady jsme měli ty, ne? Stonebricky. Teď jsme měli Jo. stony. Stonebricky. No, stonebricky. Ajaj. Jo, tady. Dobrý. Stav. A to No, bude stačit. Já jsem tam dal ještě vypalovat dolů. No když to bude jenom jedno, ne. To je ta čára. No a teď to musíme postavit ještě výš. 2. No. Vysoký. Čekaj, já se pak kouknu dolů, to tam máme. Tak. Ajaj. Dobrý. Tak. Počkej. Teď máme 2 bloky nahoru zase dřevo. Žebřík tady je. Ojaj. Dobrý. Počkej, jak to tady je? Jo, teď zase dřevo. Nebo? Jo, 2 bloky, 2 bloky. 2 bloky dřevo. Počkej, když to budou 2 bloky. Takhle. Tak musíme udělat pak jakoby... To bude divný. Co? Tak jestli to chceme udělat jakoby hezký, tak musíme trošku plejtvat materiálem. Uděláme to hezký. Okay. Takže člun tady uděláme... Jo, mohli bychom. Tady uděláme 2 bloky. Čus. Ty vole, naštěstí málo surovin, ty vole. Já jdu pro věci. Tady nějaký mám. Já nakupu ty. Hele, tak tady uděláme 2 a na to dáme ještě 1, ale vyplníme to ještě jako vevnitř, aby se tady nespavnovali slendermani. Okay. A bude to fajné. Já to ještě udělám. Já přinesu hned. Přines ještě ten vypálený stone tam. No, ty to tady děláme. Jo? Hele, tak my to teda zrychlíme a pak až to budeme mít, tak se zase ozvem, no. Zatím čus.
Zatím čus. OK, tak jsme tady a už to konečně máme, jak jste mohli vidět. A byl to docela za chvilku, jako čekal jsem, že to bude horší. Tak to můžeme odkopnout tady. Dobrý. A teď už to máme. Tady to odkopnu. Počkej. Tady udělám cestu. A odkopni ten střed, nebo já to udělám. Tak. Tam je něco špatně. Co? Jo, ne, protože jsme tu a ono se to nespawnuje. Ne, to ne. Tam byl blok. Tak. Počkej, jo, dobrý. Tak to rozkopnu tohle. A jdeme pryč. Až krumpáč. Jo. Ty bloky tam nechám spadnout, ale to mi tak prdel netrhá zase, tohle. A myslíš, že to je nasvícení tady? Jo, dobrý. bych to nechal. Ale 6 ještě. Já to sem radši dám, víš co, nikdy nevíš. To sem někam. Dobrý. Sem dej ještě. Jdeme. Jo, to stačí si myslím. Ještě něco bychom mohli udělat v tomhle díle.
Myslím, jak se to zrychlí, tak to bude... Ojej. Ty, jak to spadly všechny bloky, to si děláš srandu. Kam? Dolů, do vojnu. Ne. Tam padaly bloky dolů. Ne. No jo, Proč? tam padaly nějaký bloky, kámo. Ojej. Ale už to padá, Já jsem u sebe neměl nic důležitého, jako... Máme tam 40 mobů. 1, 44. 2, 3, 4. Dobrý. 50, Už to 56, padá, 50, Už to padá. 57. Z toho druhého patra. Jo, už tam. No ty vole. Hele, myslím, že super. Je, superový. A to sem vrátím nějaký ty mob... Jak to padá úplně z obou dvou, co sype. Já můžu tě stejně zabít, tak pak. Jo no, ty creeperové. No. Jdem pryč. Jdem. A co bychom mohli udělat? Ještě doděláme tu farmu. A mohli bychom přesunout tady tu, jak máme v tom baráku. Ty melouny. Jo, tam tu. Tak co jsem to chtěl? Jo, Bowneal máme. Počkej, tak rozstřídíme všechny věci. Teď. Tady je tohle, sem. Hledáme sem takhle. Ty koule, to je strašný. To nechci. Já mám nějaký lagy teď, blbý. No, Dřevo, kde je dřevo? Tady. Tady, šípy, tady, gunpowder, tady, dobrý. Hele, vem ještě tak půl staku kostí. Uděláme to jinak. Pojď. Kámo, tady nám to už vyrostlo. Tady taky. Tady to taky. Tady taky. Abych tam sázel, já to budu tam bojmilovat. Počkej. Já už nemám bowneal. Já mám ještě. Tak. A už nemám nic. Je to na tobě. Tak to nic. Aspoň. Tak a jedem. Takhle se rozjíždí farmy. Farmis. Dobrý. Kámo, konečně budeme mít nějaký dobrý jídlo, tyjo. Přesně. Super. A co, jo, ještě bychom... A kam bychom to přesunuli, ty dýně? Já bych to tam zatím nechal, pak v dalším díle. No, třeba v dalším díle. To přesun, nebo... A nevím, kam to dát. Tak se to nějak ještě posune. Tak to posuneme jenom trošku tam. Naposledy to nič a už tady to nebudu milovat. Tak to necháme takhle vyrůst. Semínka tady nějaký nechám a jdu si udělat chleba. Akorát nemám hlad. Musím skákat. Máme 13 chlebíků. Chceš půlku? Jo, stačí 3. Chleba, super. Co bychom mohli udělat? Tady můžeme něco postavit. Ale co? Nevím. Tady budou postele. Postel. Bíjač. Máme už ze spiderů. 1, 2, 3, 4. Já to udělám. Jo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hovno, to já tady potřebuji víc. Ještě o 2. Tak. A tady máš svůj postel. Polož si kam chceš. A já budu spát. Tak tam vyřízni. Takhle. Čus! Dobrý. Máme to tu uložený. Jo. Tak super, to je další věc.
A co tady? Uděláme balkon. Stone brick slab pitch. Takhle. Krásný, to je balkon, ty vole. Ne, ale ještě nějak. A já za chvíli zničím ty fresh platey. Proč? Bo se mi to tady buguje. Aha. Jak to tady uděláme? Já bych to udělal takhle, no. Je taky malinký, ještě jeden, dej. Já už nemám. No takhle to nechat, sem dáme jenom ty. Už. Ty věci. Co? Cenky. Já nevím, jak se to jmenuje. No, takhle to stačí. Takhle tady jsem... Bacha. Akorát už nemám plot. Sakra. Brap. O, jeden. Stačí. Jo, tak bych to nechal. Tak máme balkon. To je Jo, hlavní. přesně. Je to krásné. Tak budeme začínat videa. Ještě torčky. Tady jo. No, tady je moc dobrý místo. Ještě kámo. To bude dobrý. To bude dobrý. Musíme vymyslet něco, nějaký velký projekt. Projekt, jo. Takže velký projekt. No tak co bys si chtěl třeba ty? Já nevím. Jaký je seed? Čum, takhle, dobrý. Já se napíšu seed a najdem si tu farmu na vičky, nebo jak se to jmenuje. Můžem. Můžem Nebo v příštím díle bychom mohli to villagery. Ne, hovno, kámo, musíme jít to. Do nedru udělat to. Na ty pigmeny a tak. Na Blaze. Farmu. Bědy. Blaze, a jo, Blaze můžeme udělat. To je dobrý nápad. Tak to nějak vymyslíme do příště. Koukneme se. Jo. A tak myslím, že teď už ten Skyblock máme docela hodně rozjetý. Docela ranec. Tady obrovská mobtrapka. Akorát tamhle to bych ještě nějak změnil. Co? Já bych tam dal slaby dolů. Hele, to uděláme ještě teď, na závěr videa. Jak slaby dolů? Na ten sníh. Ať to takový vystoupí ještě ze spora. Ty slaby bych tam dal nějaký. Kam jsem to dal? Tam jsou slaby už. Já to mám. Ne, já ti to ukážu. Ne, já bych to nedal, bo tam pak chytají pavouci. To bych nedělal. Neboj, ty nevíš kam. Čum, tamhle ze spora, jak je ten sníh. Jo, už vím. Jo. A máš bloky ještě navíc? Ale moc ne. Ale jo, jako nevím, jestli to bude stačit. Ještě na tu plošinu, víš co. No. To tady se sbírám. Takže tady. Já jsem taky dobrý tady s bucketem běhat. No. Teď se to jako rozeběhlo, kámo. Hej, uklid ten kýbl. Okamžitě. Jaký, co? No kýbl. To jsem uklidil. Jo, dobrý. Čum jako takhle ze spoda, koukej. Jaj. Jestli to bude vypadat dobře. Jo, to bych tam nechal, jo. To by mohlo vypadat dobře. Počkej. Takhle. No. Takový vystouplý a ještě jakoby to ladí k tomu, víš co. Já to mám boxusně úplně buglý, ten stín. Jaký stín? Já tě pak vyzvěchnu, to vyskočím. Počkej, jak chce, aby se to propadlo. Teď to chci, yes! A teď! Tak teď. Co? Ten blok, aby se mi propadl. Proč, aby si spadlo? Ne, abych... No, to je řeš. Já už vím. Doufám, že mi to nějak vystačí. Nedošáhnu. Dobrý.
Takhle bych udělal ten design, no. No. Ale uděláme si jednu fotku. Nějaký ten skyblock a budeme dávat takovou fotku, ne? Jo, můžem. Ojaj. A to musím odkopnout. Když tak to chytej dole. Asi já, když se padá do vody. No tak něco nespadne, ne, do vojdu. Třeba pode mnou je cesta. Já to tady chytám. Padl do vody. Ale ti udělat když tak další. Ty briky. Co? Potřebuji to udělat ještě na druhé straně. To skoč proto. Do vojdu. Jo. Maky. Jo. Počkat, tady už to. Jo. Tady už půjdu. Tak. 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 Už mi došly sleby. Ještě to tam, kolik jich máš? 13. To nebude stačit, tak já jdu ještě pro další. Teď ochutnám poprvé chleba. To je luxus, kámo. To přidává 3, už žádný melouny, ty vole, nikdy. Já bych to možná úplně zrušil, ty melouny. Už to nepotřebujeme, si myslím. No ne, už nepotřebujeme. Já bych to zrušil, kámo, úplně. Tak mám další stack těch slibů. No, to bude dobrý. To půjde. Jo. Tak doděláme tohle a už to asi ukončíme, protože nevím, jako co bychom tady teď dělali. No, musíme vymyslet. Musíme přijít na ten seed a uděláme asi tu farmu a ty blaze. Blaze to nepotřebuješ, to na to. Navičky tady v normálním světě. A tak blaze, aby jsme mohli pak proměnit to zombíky na villagery. Jo. Bychom mohli udělat Iron Iron farmu. No to taky. A to, jakoby, aby si mohl obchodovat nějaký věci. No. To by taky možná šlo. Tak tady ta série bude takových na 50 dílů, jo. To ne. To méně. Hele, abych asi splnil úkoly, co tady mají být na Skyblocku a... Jo, to je subarvy a tak. Tak na 20 dílů to bude asi. 20. dílem to ukončujeme. Jo. Sakra, máš krumpáč? Ne. Sakra. Došel mi. Já tam jdu pro něj. Budeš? Ale tak to asi ukončíme. Jo. To stejně pak skopne, to už není důležitý tohle. No, přesně. Se kouknu, jak to tady padá. Teni! To se nespomnulo. Jau, ty se vyjelo. Ne, protože jsme byli nahoře, ne, tak se tam se spomnulo. Je tady chybí torč? Nevadí. Bucket. Ten odnesu do baráku. Tak já myslím, že by to bylo všechno tady z toho. Jo. No určitě. Ano. A tady ještě udělám to. Schody. To taky teď udělám ještě na rychlovku. Pokud budou pohoda. Takhle. 4. Jezírko je úkol. Co? Udělat. Že jezírko udělat, to je úkol, pak. Jo. Kámo, my nemáme stone. Ty cobblestone. Shit. Zase ne. Já jdu s tím dřevěným krumpáčem. Ty no, to je strašný. Jo, jezírko uděláme, to uděláme něco jako, já nevím, nějaký parčík. No a co v tom parčíku bude teda jako? Tam byl ovečka, tak. No, tak to nejdřív musíme rozšířit tady tu trávu.
No, musíme to někam posunout. To dáme někam sem. Počkej, já se teď nekoukám. Dobrý. A tady máš ten krumpáč a jdi to odkopnout nahoru. Tu plošinu. Tady to někde uděláme, ne? Jo, můžem. A spíš tady. Já nevím, spíš tam. Tam bude někde ta vyčka. Tam budou někde vyčky. Tady. Daleko. No ty vole. Co? To se staví blbě. Jak to tady padá, ty krásko. Jak se to sype. Marshmallow. Tak. Kámo, mě to vyšlo úplně přesně ty schody. Ryb. Kámo, takhle to máme. Ještě takhle. Takhle. Z toho. Kámo, čum. Jo, prostě. To necháme. Takhle to necháme. Počkej ještě. Plot. Jak se tam spavnuli? Koukni. Kde? Počkej. Jo, na té plošině. Jak jsme tam dělali? Ty vole. Je zabít. Poplech. Hej, kámo, máme to. Ty kámo, já jsem podělal. Ten krásno. Nebouchej. Čum na to! Jak padaj? Kámo, mě se zničil krumpáč, ne? No tak já to pak vykopu. Okay. Tak pokud se vám tohle video líbilo, tak zanechte like. Čus! Cože? Jsi to přežil? Srdíčko. Dobrý, jo. Tak pokud se vám to líbilo, zanechte like. Koment. Odběr. A pokud se vám to nelíbilo, tak si naserte. Ne, to ne. To ne. A u dalšího dílu ze Skyblocku. Čus.